Takže dobrý den, mé jméno je Jaroslava Janáčová. Moje jméno je Jana Lazarová. A jsme z projektu Místní akční plán rozvoje vzdělávání pro ORP České Budějovice. Dnes jsme se sešli v biografu Kotva na závěrečných prezentacích žáků ze základních škol a mateřských na Českobudějovicku. Sešlo se zde téměř 140 žáků ze všech možných škol na Českobudějovicku. A bylo to takové završení celoročního programu, kde vlastně pedagogové se po nějakém proškolení mohli přihlásit do grantu EduZměna. Ve spolupráci s nadačním fondem EduZměna jsme mohli každou třídu zapojenou do projektu podpořit částkou 5 000 korun a vlastně bylo na těch žácích samotných a dětech, co se za to vymyslí. Byly to různé projekty od charitativních odpoledne, propojení se seniorami, byly zde nápady na to, jak stimulovat třídu, školu. Celý program trval od 9 hodin do 12, celé vlastně dopoledne a myslím si, že jsme si to všichni moc užili. Byly to skvělé nápady, byla tady výborná atmosféra a zažili jsme projekty, které jsme žasli, že ty děti sami dokázaly v těch školách v rámci toho každodenního vyučování uskutečnit.